Krásné odpoledne, vítejte u sportovních zpráv. Tomáš Berdych a Kristýna Plíšková postoupili na Australian Open do třetího kola. Svůj zápas s Rumunkou Beguovou zvládla Kristýna Plíšková ve dvou setech. Tomáš Berdych pak nezaváhal v souboji s Američanem Harrisonem. První kolo Davisova poháru, které se koná za tři týdny v Austrálii, nebudou hrát ze zdravotních důvodů Lukáš Rosol ani Adam Pavlásek. Dnes svou absenci v týmové soutěži ohlásila také česká jednička Tomáš Berdych. Hokejisté Sparty si zahrají finále Ligy mistrů. Pražané byli úspěšní i v domácí odvetě semifinále. Po úvodní výhře se švédským Växjö porazili Sparťané své soupeře i v domácí odvetě, a to 4-0. V druhé části sportovních zpráv se budeme věnovat třeba úspěchu volejbalového Karlovarska a v tématu dne přivítáme krasobruslařský pár Dušková Bidař. Pokračujeme na ČT Sport. Volejbalové Karlovarsko slaví velký úspěch v evropských soutěžích. Ve včerejším odvetném utkání s finským Tikeritem Kokkola zvítězili 3-1 a vybojovali osmifinále poháru CEF. Basketbalistky ZVVZ USK Praha jsou od včerejška v Krakově, kde se připravují na další utkání Euroligy. Dnes od 19 hodin čeká souboj s místní Vislou. Při dopoledním tréninku natáčel Martin Hofmann. V těchto dnech se vrací čeští reprezentanti z 39. ročníku dakarské rally. Doma už je i 10. kamionista Martin Macík. Hokejisté Hradce Králové porazili ve včerejší dohrávce 39. kola extraligy Chomutov 9-3. Mountfield se tak na 6. místě bodově dotáhl na 5. Spartu. V červnu se v České republice uskuteční mistrovství Evropy basketbalistek. 149 dnů před jeho startem byla v Hradci Králové zahájena propagační kampaň k šampionátu. Florbalisté Mladé Boleslavy a hráčky Vítkovic vyhráli pohár České pojišťovny, který se konal ve Zlíně. Ženy Vítkovic porazily FBŠ Bohemians 5-1 a triumfovaly podruhé v historii. Středočeši zdolali Vítkovice 3-1. Přesně za týden začíná v Ostravě krasobruslařské mistrovství Evropy. České barvy budou hájit 3 jednotlivci a 2 páry. Ve sportovních zprávách dnes přivítáme mladičkou sportovní dvojici Anna Dušková, Martin Bidař. V té vaší jízdě je něco, na co si musíte dávat pozor? Říkala jste, že musíte vypilovat to, co juniorské soutěže, a teď pojedete seniorskou soutěž. Jaký je rozdíl mezi těmito závody? Stát, že máte naježděnou tu juniorskou jízdu, že byste třeba zapomněli náhodou na těch posledních 30 vteřin a skončili? Určitě se na vás zlobit nebudou, ale tohle je vaše tedy první velká seniorská soutěž. Jaké to bude, když se sejdete na trénincích vlastně s vašimi ideály, dá se říci? Opravdu jenom dívali, ale nezapomněli u toho na trénink? V Ostravě jeden velký primát, a to, že budete nejmladším. Budete nejmladší pár. Kdyby náhodou nebylo, je to náhodou, a kdyby, ale kdyby nebylo mistrovství Evropy v Ostravě, jezdili, soutěžíte jako první, budete to mít rychle za sebou, budete se podívat potom na další naše závodníky, na naše další krasobruslaře. Máte jedinečnou možnost pozvat diváky právě do Ostravy nebo k televizním obrazu. V tuto chvíli je to ze sportovních zpráv vše. Mějte se krásně a program na ČT Sport samozřejmě pokračuje. Zůstaňte s námi.